je to zamotaný dneska, jak je to takový ten konec lidstva, jak to vypadá, že všichni jsou, nebo mnozí jsou prostě napjatí, naštvaní, rozervaní, vykořenění a hádají se o fiktivní, prostě neskuteční představy, jo? Což jsou jakoby vědecké teorie, náboženské teorie, ekonomické teorie a fiktivní prostředky jako moci, jako těch peníze, pozemky a postavení a jména, tituly a mocenský a to všechno znemožňuje duši, aby se zakořenila do jednoho místa a pasivně přijímala to, co se tam děje. Musíme teda buddhismu dát jedničku, to a že to teda jako prokoumal, jo? Kde je ten neustálý mlejnek, jo? Ten počátek znovu a znovu ztrácení toho zakořenění, toho vstupu, toho vzplynutí s děním kolem nás a s přírodním děním, a to je to egolický, že to já, který neustále jako vymáně jako opičák, jak se říká, to vědomí, že skáče z jedné větve, z jednoho stromu na druhou. Všem to je jenom metafora, to je jenom obraz, ten opičák skutečný, jo. Někde v lese, ten je na tom mnohem líp, co se týče toho duševního splývání s okolím, než jakýkoliv člověk, jo, který dole chodí a láme si hlavu a starosti s tím, jak prostě oplotí tu svoji zahradu nebo jak nasbírá nějaký ty plody, že jo? A prodá je na trhu. Takže tam mohlo být mnoha těch prakticky meditujících, že jo? Jogínů, brahmánů a jakýchkoliv takových těch spirituálních mistrů, u mnohých mohlo být skutečně došlo k tomu fenomenálnímu prožitku, niternímu prožitku osvobození se od tohohle toho tlaku, jo. Ega, jo. Když ho rozpustili, ale to stejně mohla udělat i nějaká holka nebo nějaký kluk, když našli domov na svým, ve svý zahrádce, že jo, ve svý chaloupce, pro ty pohádky o tom, že vždycky ten Honza je v té chaloupce, nebo Opelka, Popelka je v té svý chaloupce, pak dochází k té konfrontaci s nějakým tím velkým světem, že, těch zámků a paláců a bojovníků a cestování a mudrců a hledání. Jo, to je prostě jakoby obraz toho roztříštění do světa prostě soutěže, že jo, boje, hledání tajemství, jako protože i to hledání tajemství nebo rozluštění tajemství je egotrip, jo? My na to přijdeme a rozluštíme to a zatím prostě budeme
čeká nás nějaký klíč, nebo nějaký pohár, nebo nějaký poklad, jo, nějaký tajemství, nějaká mocná síla nás potom otevře nám dveře a vstoupíme do těch království, jakoby bohatství a truhlice a tajemnosti a šambaly Atlantidy. To jako šimrá, že jo, ty, co jsou na cestě do toho velkého světa, to jim jako to ego jim to jako pošimrává. A to už je prostě past, že jo, no, la, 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 la. Pohádka, co to ještě potom vždycky nakonec zvrátí zpátky, že nějak se najdou, jo, a nějak jsou ty hodní králové a princezny, co jim odkážou ten majetek, jo, týny nebo královny a pak tam takzvaně žijou až do smrti a kdo nevěří, až tam běží a tak dále a šťastní jsou a mají děťátko a to je prostě jakoby možný je, že to je prostě intelektuálská prostě jakoby fikce, takový zobrazení přání, jak se z toho všeho vymotat, jo, z toho života, z toho roztříštění do mnohosti a z toho boje o vítězství, že jo, o nalezení, porozumění a rozlousknutí, vyřešení tajemství a vyřešení těch soutěží, že jo, i těch ekonomických a vojenských intelektuálních bojů, že jako to dojde k vítězství, jo. Nakonec zabijeme toho draka, najdeme ten poklad, vezmeme si princeznu, ale potom tam uděláme takový ten dobrý fantastický nutný ale krok, že potom všichni budou hodní a spokojení. Potom až my budeme tím králem, jsou naší královnou, tak prostě bing, jo, a ta soutěživost přestane, jo, ty vole. Všichni budou jako dřímat, ty vole, u stolu plnýho a my budeme šťastně královat, ty vole. Jo, houby, ty vole. Už se tam brousej na nás další, kteří jsou na této cestě, ty vole. Už nás brousej meče, zuby, šekový knížky, ty vole. A různý intriky připravujou a domnívají se, že to je ta jejich správná cesta, ty vole, jděte do háje. Ta největší moudrost je v tom zenu, jo. Těch 10 obrazů zkrocení býka. Kdy vyjíždí ten, vychází ten mnich, nebo ten hledající vychází na tu cestu, jako obrazně osedlání toho svého ega, tak, aby ho jaksi nepřekvapovalo a nevrhalo ho do těch neustálých mini dobrodružství, kdy chce zvítězit nad něčím, co se kolem něj děje, buď tím, že to chce ovládat, jo, anebo porozumět dokonce. I to porozumění je ovládání dění, jo. To fenomenální dění, jak jsme o něm mluvili, že sedíme na terase a šimráme pejska, jo, nebo sedíme s vílou na houpačce a koukáme do hvězd, nebo ležíme na trávě a tu, a nebo teda aby jsme neměli jenom ty pasivní, ty jakoby sedavé obrazy, tak jako když běžíme tím lesem, nebo jedeme na kole, jenom pro tu jízdu, jenom pro ten běh, jo. La, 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 la. To je to ono, co je opravdu naplňující duševní pole, je pasivně rozprostřeno i v tom běhu, jo, i v tom jízdě na kole. Možně i na tenise třeba, když ty dva partneři pochopí nebo prožijou, že ten pohyb v té přírodě a ta dokonalost pohybu těch 120 kostí a 600 svalů, když se musí jako podle toho stylu Rogera Federera přesně vyladit, jo, tak aby to bylo lehonký a taneční, ale neusilujeme o to, aby jsme mu dali bombu do rohu, tyhle.
když mi někdo takový vstav, když jsem v takovém stavu, jako já vždycky takhle rád hraju, já nehraju zápasy, anebo hraju zápasy takový přátelský, kdy si přihráváme v podstatě a jde o to vytvořit takový nádherný situace, že budeme úplně spokojení, jako a potom toho protivníka nebo kamaráda, vlastně spoluhráče, je to spoluhráč, není to protihráč, jo, pro mě tedy. Jako ne oblafnout, ale ukázat mu, že je tady taková úplně lehonká, nádherná situace, kdy jako on se může poučit o něčem, nebo já se můžu poučit o něčem, že jsem jako prdlej, že jsem to chtěl třískovat, přitom jsem na to měl jako lehonce pinknout. Tyhle. Ovšem takovým stylem perfektním, že ta celá harmonie gravitace a větru a slunce a pohybu těla a toho švihu a ty lehkosti, švih třeba, jo, je jeden z těch kouzelných umění, že jo, splynutí s harmonií přírody, jo. Že ten švih znamená, že jsme dali impuls a pak už to letí samo, že jo. Musíme nějak se křečovitě jako do toho třísknout, ne? Takže to jsme se odklonili od toho původní myšlenky, že i to porozumění tomuhle všemu. V těch chvílích, kdy to prožíváme, to pasivní splynutí a okouzlení s tím děním, že už i to je prostě agresivní vědomý zásah, který to zničí, tyhle. Že to převede na ty porozumění, na ty pojmy, do kterému to dají nějakou hodnotu, extra hodnotu, jo. A co ta není v té skutečný fenomenálním proudu prožitku. A pozor na to teda. Možná, že tohle ta past všech mudrců a filozofů a přemýšlivých lidí, kteří na to chtějí přijít, proč se jim nevede dobře, nebo když nejsou spokojení. A zapomenou prostě žít, jo. Pasivně bez toho, aby tomu chtěli porozumět. A potom jsou nasraný, protože vědí, jak by to mělo být, jo. A no, ono to tak není. A oni vědí a to mám ten pocit v současné době, že to je tak rozšířený jev, jo. Tak rozšířený přístup inteligentních lidí k životu a společenskému dění, protože společenské dění nabízí skutečně teda nepřeherné množství blbin a průšvihů a hloupostí a agresivity a závisti a násilí, jo, a podvodů. A to jsou ti, kteří prostě už dávno, ti, kteří to provádějí, tohle všechno, už dávno ztratili vůbec ani možnost, jo, toho pasivního úžasu nad krásou, nad tím děním, nad větry, nad sluncem, nad růstem rostlin, jo, nad pohybem zvířat, nad vůní deště, nad krokem nějaké víly, když jsou to muži, která prostě jenom tím, že jde, prostě uskutečňuje prostě tu krásu. Ty už jsou mimo úplně, to už jsou úplně takový uzlíčky vyžraných, normálně děravých duší, kde řádí prostě ta vymáňa, že jo, ten opičák prostě agresivní, šílený, v kleci zavřený a už jenom normálně cloumá těma mřížema a ty mříže, které jsou drží, jsou ty jeho věmy, jo. A ty jeho počitky a ty jeho city, který se snaží prostě kontrolovat, jo.
la la a dosahovat to ego dosahuje potom jakoby svýho umocnění nebo přemocnění, jak se říká, ty svý žhavý hrany vůle jakoby vítězství tím, že všechno, co prožívá, no, okamžitě deformuje na vlastnictví. Jo. A to je nekončící prostě spirála, která se potom dá přerušit jedině smrtí, že jo? Anebo knockoutem, nějakou tvrdou drogou, anebo tvrdým alkoholem, nebo nějakým velmi bolestivým zážitkem, jo? Prožitkem těla, jo? No a tyhle ty lidi jako ten svět přivedli do takového šílenství, že ta otevřená klinika měla by být zavřená, jo. Oni si všichni předstírají, že jsou jako na otevřeném oddělení, ale měli by být na zavřeném, ten psychiatrii, jo. A ty moudří, nebo ti, kteří tohleto, o tom jsem chtěl mluvit, jo, že to je taky past číslo 2, je tolik lidí dneska, který prostě jako poukazují na to, jak je to špatně, jo. A mají v hlase takový jakoby už i ten počáteční nasraný tón toho, že oni vědí, jak by to mělo být, je to vidět, je to moudrý, to přece musíme vidět, že ta Evropská unie řídí do háje a ty války a ty kredity a ty ceny a to všechno, jo, a to školství a tohle to a ta emigrace a tohle to všechno a to zemědělství a to všechno jako v prdeli, jo. Protože tam sedějí všude lidi, kteří to řídí, kteří patří už do těch, do té kategorie opičáků za mřížema, kteří už jenom cloumají čímkoliv, jo. Co se jim naskytne, jo. A nenaslouchají. Nemůžou naslouchat. Ale ti leti, kteří jsou ještě jakoby z toho starého světa, jo. A ještě si pamatuju, že byly chvíle, kdy mohli sedět prostě v lese nebo u řeky nebo na verandě a že tam nebyl ten, ještě tam nebyl ten druhý svět, a ten virtuální svět počítačů a smartphonů a komunikací a modelů, ještě nebyl tak rozšířený, takže nebylo jen tak jako snadný jsem se s ním se ztratit. Jo. Jak my se ztratíme v tom virtuálním světě, tak samozřejmě přestane ten původní empirický fenomenální svět, ten první skutečný svět na nás působit svou jakoby takovostí, jak se říká. A tíhleti, kteří jako s ještě jednou nohou jsou v tomhletom starém světě skutečným, tak prostě propadnou takovýmu, já u tomu říkám sokratismus a gnoze a idealismus a osvícenství, jo, a vyrozjestování, jo, a evangelizování. Že se domnívají, že tím, že to budou jako pranířovat a odhalovat a poukazovat na to, jak by to mělo být, jo, takže tím jako to bude jako zachráněno, nebo tím se to jako promění. Houby, ty. Tím se sami bohužel, a bohyním žel, a větrům žel, a sluncím žel, a Dionýzům, a Apolónům žel, a všem těm různým těm všem různým archetypům pohody, jo. Velký matce žel, žel tedy všem těm skutečným energiím biosféry planety Země, jo, se dostávají na tu stranu těch, jako otvírají ty dveře do té klece a už se drží jednou rukou těch bříží, že oni to vědí, že oni mají pravdu, jo, a už drží ty bříže té pravdy a slovo mají tím, že
takhle to přece musí být, jít to na snadě. A postupně pouštějí jakoby tou druhou rukou jakoby opouštějí tu přirozenou pasivní skutečnou přírodu. Tam samozřejmě patřím i já, že jo. Tím, jak to tady preluduju, tak prožívám tohleto splynutí, pasivní splynutí s krásou okamžiku. A nedá mi to, a nedá mi to, a nedá mi to, a nedá mi to. A chci do toho vrtat, chci to vám sdělit, jo. To je ta paradoxie. Ale někdo to musí udělat, že jo. No, nikdo to nemusí udělat, já ani to nemusím udělat, jo. Já bych mohl vyšumět jako ty brahmáni, jako ty skuteční zenoví mistři. Jo. Tam je to v těch obrázcích, jak jde ten adept, jo, jde hledat tu moudrost. Jo. A teď, když se na to kouknete pozorně, jo, na ty dobře namalované obrazy, ten cyklus zkrocení býka, což se jmenuje vlastně zkrocení toho egoistického vědomí, jo, jeho všema pěti deriváty, jak to já mám rozpracovaný, že jo, vědomí sebe, vědomí osobní vůle k moci, osobní předmětní vnímání a osobní pojmový myšlení, jo, všecko s tím nátrem toho egoisty, který to chce prostě mít jako zaškatulkovaný, jako svůj majetek i to teoretické poznání, že se může stát majetkem, že jo, který trápí potom duši, jo, a zabraňuje duši a tělu individuálního můdrce nebo hledače nebo poutníka skutečně prožívat to osvícení, že jo, tu satori, že jo, nirvánu, blaženost, dalo by se říct třeba i v tom křesťanském kontextu, která ovšem spočívá v tom, že se přestane tohle to všechno dělat, jo, to usilovat o to poznání. O to pojmový jako z ohraničení a vysvětlení toho, co se děje. Jo. To je osvícení, nirvána, blaženost, jo. Moudrost. Není to nalezení ještě přesnějších těch pravdivě pravdivých pojmů, jo? Moudrosti, která bude sepsaná ve slovech, jo? A ta definitivní, jo? Ne, ne, ne. To je ta největší past, jo? A proto všichni mají ty oprávnění kritici dneška mají takový ten
otrávnej dětský napjatý hlas, že tak proč už to tak není, když já tomu rozumím, ty vole, jsem na to přišel. A ještě je hrozně trápí, že na to opravdu přišli, jo. A je možno jim to jako odháknout, dát ty jedničku, že jo, přišli na to. A nic se neděje, ty vole, nemění se to, protože ta energie, která je v tom, že na tom přišli, jo, je ta energie z toho druhého tábora. Z toho druhého tábora, který vede do těch mříží šíleného opičáka vymání, který s tím slovem má říká, já jsem na to přišel, proč se to nestalo? To je sokratismus, jo, to je to jeho starý otravování prostě mladíků u stolu, jo, při párty, jo, a otravování Ateňanů na trhu, že jako byl sám nespokojený a chytal je za ty cípy těch jejich touk a háby to říkali, teď vy nic nevíte, já taky nic nevím, ale já to aspoň vím, že nic nevím. Jo, a oni tedy jako potom museli otrávit. Jo. Ne, on později přišel na to, že teda jako je couk a že teda se musí zlikvidovat. Taková ta myšlenka šílená, že když něčemu porozumíme, že se to musí okamžitě změnit, ty ve všechno. Tyhle ty obrazy mudrce nebo hledače nebo poutníka, který se, nebo Honzy, který se vydává na tu cestu za poznáním v tom zenu, jsou dobře namalovaný tím, že když se na to koukneme pozorně, tak ten bejk už tam je i v tom prvním obraze. On je prostě, je to ta gestalt, jo. Je to ta dobrá asijská škola malování, kdy je to tam načrtnutý v obrysech, jo. A doplnit se to dá tím, že jako meditativně to hledíme a na jednou z těch čár, jo, který třeba znázorňují keře a stromy, kde tam jako jde ten poutník, jo, v nějakým lese, že jo, nebo tak, no, nějaký louce, tak ten bejk se najednou vyvstane z těchto těch jakoby vzájemně nesouvisejících čár, který jako nemůžeme ten tvar, tu gestalt, jak se říká, když se moc soustředíme na to, co tam je. Čili to moudrost, to osvícení, ta nirvána, ta blaženost, tam je neustále kolem nás. I v tom okamžiku, když se vydáváme na to cesto, aby jsme ji nalezli, jako. To znamená jako fyziologicky a fenomenologicky, že ta naše duše je neustále, dokud žijeme, jako otevřená tomu pasivnímu dění, jo, kolem. Ale to naše ego je taky neustále toho jako, u toho žentoulu, u toho kola, u toho obracení těch stránek knih, u toho plánování a bojování o to, aby se to našlo, jo. Nebo aby se zvítězilo v tom boji o kus pragmatického masa. Aby se vyhrál tenisový turnaj, jo. Aby se teda dosáhlo toho vztahu nějakého společenského nebo z osobního nebo pracovního s někým, který by byl pro nás výhodný. A teď řeknete, že na tom stojí naprosto celá kultura, jo, na tom snažení se. Jo, jo, to je pravda. Ale ta kultura končí sebezničením, že jo. Což vede tedy k mnohé ty filozofy, kteří na to přišli a ještě byli schopni to nějak jako celistvě jako vylíčit v té teorii involuce a jaksi
pesimistický předpovědi, že člověk prostě není jako kultura, jako celek, není schopen najít prostě život udržující a podporující společenské zřízení. Že? Pokud je sám a přijde na to, tak ještě je naděje, že prostě pasivně jako vyšumí v tomhletom bylinkářsko bioeko farmářském způsobu života, jo, spirituálním, jo, někde stranou. A tohle se vstává taky pomalu nemožný, protože ty opičáci, kterých je velká většina jako loucou, či tam řížíme vlastního ega, jako už prostě se tak rozšiřují všude, protože samozřejmě, když je to zavřené oddělení přeplněné, tak oni vycházejí ven a dělají otevřené oddělení naprosto všude, jo. La, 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 jsou všude, jo. Jenom snad vysoko v horách, kde to je tak namáhavý, že to vzdají, že jo. La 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 la. Čili tady by bylo dobrý, kdyby byla skutečně nějaká dimenze, kam by se dalo vstoupit v tomto stavu duše a těla, jo, která by byla pohádková, která by nás osvobodila. Že šílenci, tam milionů šílenců, prostě tenhle ten svět, empirický 3D, ten zničej prostě, že z něho udělají ty mříže, jako. Budou snímat smlouvu maty, jo. A jak říkáme, ta pohádka, ta je všude, jo. Je tady, teď. A do ní vstoupit jde jenom tím rozpuštěním ega. Jo. Co rozlišuje ty buddhisty od dionýzovských rozpouštěčů, jo, od těch, jo, romantiků? Že ty dionýzovský antičtí a mínojští a romantičtí borci ještě jako přijímají a dokážou rozpouštět to ego v extazích, prostě pohybu, jo. Sportu, práce, lásky, tance, jo. A to je přivádí samozřejmě do společenství, jo. Takový ten samostatně sedící brahmán, pokud to není šikovný podvodník, o kterých byla samozřejmě většina, přišel na to, že oni tomu věřejí, ty rolníci a ty řemesníci a i ty panovníci, oni tomu věřejí, tyhle. Co říkám, jo? A myslí si, že na to přijdou, když jako budou poslouchat moje učení, tyhle. Není to dobrý, oni mi dají ty stejky, tyhle, oni mi dají ty oblečení a budou se ještě klanět a nosit mi dobroty, tyhle. To já to musím se toho držet, tyhle. Takových byla většina, že jo? Všech náboženských normálně zvěrozjezdů. Ale ti, kteří na to opravdu přišli, jak to je, jo, tak ty měli velkou možnost prostě vyšumět, jo, protože se vzdali těch sociálních kontaktů. Jo. Nietzsche by řekl, jako, že to byla jako úspěšná sebelikvidace, jo. Ale příjemná taková, jakoby, opravdu nalezení toho vnitřního míru, jo. Vyškrtli se pouze, jako vyškrtli se úspěšně z toho kauzálního řetězce všeobecného šílenství, který potom vede do toho klece sebevědomí, jo, a vůle k moci a přemocňování a předmětného vnímání, který neustále prostě jako je ostřejší a jasnější a komplikovanější a toho pojmového myšlení, který je neustále jako gnostičtější, komplikovanější, ty teorie jsou jako super, jo, složitý. Tomu unikli. A
vyšuměli někde, tyjo, a nevíme o nich. Já aspoň si jako mám takovou hřejivou představu, že ty jejich jakoby dlouhodobě udržený stavy toho bez ega, jo. Ty nirvány takzvaný, jo. Nebo ty satory, jo. Doprovázený často třeba i brnkáním, jo. Nebo zpěvem. Tibetani na to přišli tím, že zpívali společně, jo. Vysoko v horách, co může být lepší, jo. Na terasách těch svých klášterů. Jenže tam je velký nebezpečí, že koukne na soused a řekne, on má lepší palandu, on má plnější misku a on má novější roucho a už to jede, tyhle. Říkám vám, tam takový, těch egoistů tam jistě, už je to velká, a pak se přetvařujou, protože vědějí, jestliže nebudu prostě jako vypadat osvícení, nedostanu rejži, tyhle. A budu muset dolů normálně tahat ty jaky, ty vole, a festy průsměky. A naopak, může to být několik vesle se usmívajících farmářů, který celý život chodí s těma jakama přes průsměky a jsou ve větší nirváně než ty nižší nahoře, kteří to předstírají, jo. Ale ti, zase to nepřehánějme, ti, kteří to skutečně našli, jo. Tak vyšuměli jako v těch zpěvech, jo, v těch mantrách a v tom koncentrovaném zasínání a osvícení svící, jo, a šoupání, že jo, těma papučema po vyleštění podlaze a tak dále, jo. Tím zahalováním se do té roby, jo. A já mám takový svoji malou takovou pohádku, že ty jejich stavy, jo, když byli v tom skutečném osvobození od ega, jo, že jsou jako v Akáše, tedy v ty supraindividuální paměti, jakoby informačním poli, v morfogenickém poli země, že jsou jakoby uchovaný, jo. A můžeme buď na dálku, když jsme výjimečně jako na tom dobře, se na ně napojit, jo, na tyhle, ne na ty jednotlivce, ale nebož na tyhle ten oblak, jakoby moudrého jakoby osvobození se od ega, který může být nakonec v těch horách, jo, v těch Himalajích, v těch kopcích nebo v těch větrech, tam může být, jo, jakoby část těch elementárních sil, těch větrů a těch skal. Jo. Ovšem pořádat nějaký kurzy, jako jezdí tam a tohleto tvrdí, to mě dá udělat takové jako workshopy s tím, aby si jedí tam v Katmandu a mít tam takovou ceduli, že jo, a tohleto dělat. To je stepast, jo, to jsou říže, ty jo. A spousta těch, jsou dvě varianty, jo, nebudu říkat takové, třeba najdeme ještě nějaký jiný, ale různý varianty jsou lidí, kteří na tohleto přijdou. Někteří jsou takový ty, jak se říkám, jak sokraticky bědují o tom, že oni to vědí a jak to, že se to nezmění na tom světě. To jsou tyhle ty, jo, kteří jsou takový evropští idealisté, kteří chtějí pravdu a třeba ji i našli a diví se, že se to nestane. Že? Pak jsou ty, kteří jak ještě padnou znovu do té sítě vůle a chtějí tu pravdu, kterou našli, prodat. Jo. A dobře to myslejí třeba, jo. Ale přesto začnou organizovat kurzy. Teda. A už jedou normálně. Už jedou a nechceme je vidět, až to ztratějí. Že jo. Až mezi těma složenkama a telefonátama a internetama a smlouvama a zajišťováníma letenkama, aby dostali to osvícení mezi větrnými jako pláněmi Tibetu. Až se tam prostě zblázněj z toho. Teda. A budou naštvaný.
a budou si vděčně vzpomínat ten, na tu jednoduchou procházku někde tady za humnami, kde na to přišli. No. Tady vidíte, kluci, holky, není to jako tak zůstat u toho tam, kde jsme to našli, jo. To je ta nejtěžší úloha. A nemít dořešenou tu poslední otázku netrápit se tím, že nevíme, co bude potom, až nás ty skřetové zabijou. Tyjo. Protože ty skřetové se rozšiřujou, jo. Neustále, a my když proti začneme bojovat, tak je velká pravděpodobnost, že se staneme sami skřetama. Tyjo. Že ta vůle toho boje nás změní. Přestaneme vnímat ty brabence, jak lezou ty narcisy, jak se houpou ve větru. Přestaneme vidět ten vlas víly, jak sedí na lavičce a na rameno se jí rozlilo to zlato. Musíme, když to teda udržíme, jo, když to najdeme tam, kde jsme, a když to tam jako nechceme bojovat, jo, tak musíme přijmout tu myšlenku, že nás jako zabijou. Jo. To jsem prožil velice intenzivně, když jsem měl těch 10 let 4-hodinových meditací. Jenže jsem byl mladší, jo, a ještě jsem měl takový malinký, takovou tu zlatou krabičku, že jo, jsem se domníval, že když u toho vydržím, tak potom skutečně peng, jo, a budu v té šambale někde, jo. Ale to je prostě takový, to je taková jakoby nutná zlatá krabička, ten bombónek, mládí, jo, prostě. Proto to musíte to dělat mládí, jako když máte kliku. Potom jste schopni skutečně jako ten život, jako se ho vzdát, jo, protože jsem si říkal kolikrát, no tak, až mě teďkon zabijou, když tady medituju, jo, že jsem si takovou představu, to ego má strach, jo, to ego má prostě strach, i když sedí třeba někde u jezera nebo v lese, má strach vzdát se té poslední kontroly, jo, vzdát se té poslední kontroly, která je kontrola nad vlastním tělem, jo, teda nad tím tělem, do kterého vlítlo jako parazit v té naší biocentrické fenomenologii Ludvíka Klages, je to tak, že to ego je vetřelec. Ani ne to ego je teda, to naše individuální ego je výsledkem zásahu duševního pole tím vetřelcem X. Jo. O tom vetřelci X nemůžeme říct vůbec nic, protože je právě úplně z jiného kosmu. Teď to asi nebudu rozšiřovat, protože by to ty různý gnostiky a různý tajemný špekulanty normálně zase vrhlo do strašných pocitů objevu tajemného spiknutí. Že? Ne. Všechny ty spiknutí na zemi jsou výsledkem tohohle toho. Ten samotná příčina není možno jako jí popsat. Jo? Jenom podle jejího působení. Jo. Proto jsme skuteční fenomenologové, protože studujeme působení skutečné tedy proměny duševního pole a vzdáváme se toho najít a definovat v pojmech tu příčinu, jo, tu přesně ohraničeně. Že to by nám vzalo tu otevřenost pro pozorování účinků, jevů, fenoménů.
Jo, a ty fenomény potom teda, když nás plně jako vyplňují tak, že už se nesnažíme je ohraničovat, vysvětlovat, uchopovat, pak teprve přinášejí to rozpadnutí mříží, že jo, toho vědomí, sebevědomí, osobní egoistické vůle k moci, osobního egoistického předmětného vnímání, které všechno teda jako přesně ohraničuje, že? A osobního egoistického pojmového myšlení, které tu oblast, která je výmyslem člověka, jo? To je tu myšlenkovou oblast, komplikuje a dělá z ní normálně celý pyramidy mříží. Tak by to byly pyramidy. Vždycky ty teorie jsou pyramidy obrovský, ve kterých se složitýma chodbama pohybují ti teoretici. Jo? A slovo mají každý těma svýma osobníma mřížema. Tohle všechno se rozpadne, když se soustředíme na ty fenomény. A když nehledáme jejich příčiny. Jo? No a to jednou z nezbytných těch jakoby těžkých chvil v tomhletom je vzdání se kontroly nad svým vlastním tělem. Jo? Protože to tělo je vlastně v ničem řečeno tokem těch epigenetických různých variant a složený je z elementů planety Země, že jo, tu a kosmu taky, že jo, všechny ty prvky z dnešních těl je složeno, jsou recyklovaný v biosféře planety a kosmu jako mnohokrát, že jo. Poskládaný jsou softwarem, který je prostě druhový, že jo, homo sapiens, že jo. A ta kognitivní oblast, jo, toho vědomí, sebevědomí, pojmové myšlení, předmětné vnímání, vůle k moci, to všechno je teprve pozdní taková jakoby porucha, že jo. Tam, nedal by se říct, předtím tam je mnoho milionů let toho organicky zvířecko-rostlinného elementárního proplétání se softwaru, že jo. A útěchou nám může být, že jako ta planeta jako celek, jo, dal by si, že tenduje k tomu vylepšování svého obrazu, nebo jako vylaďování svého obrazu. To je závratné, pokud ještě toho se zmocní to meditující ego ještě, když se toho zmocní tím, anebo to extatické ego, že jo, toho romantického, já nevím, minojského bojovníka, raněřeckého romantického bojovníka. Pokud se toho zmocní ještě to ego, tak má závratné pocity síly jako splynutí s celou přírodou. A okamžitě ego vystrčí růžky, řekne ano, tady jsme v božské sféře, jsme již mezi bohy a jede aj nářez, už začne zase zakládat chrámy, vydávat normální odpustky a tak dále. Psát mýty a tak dále. Brahmáni začnou vyžadovat normálně úsluhy, v Deuteronomium se napíše jako přesně, jaký bifteky chceme, a tak dále. Ne, pacha na to, jo. I to se musí prostě rozpustit jako
egoistická projekce ty obrovské síly planety, jo. Který se stane součástí. A proto je tady potom ten Dionysos, jo, a ten romantik, jo, evropského typu ve vzácné pozici, že může řádit, tyhle, tanečně, že to tělo může roztančit a užívat si tuhle tu sílu, jo, jako v těch hranicích svýho těla, jo. A není nucený to sublimovat do nějaký super metafyziky, jo. Tohle to myslel Nietzsche tím, když říkal, že tělo je tím velkým duchem, jo. A je, protože je větší to tělo, než ten náš malý mrňavý softwarový, jakoby, teda ta softwarová krabička, tak když začneme řádit v tom těle, jo, tak jako opravdu můžeme s tou přírodou splývat, jo. Bez těch vedlejších účinků, že z toho uděláme super teorii. Který se potom zavřeme a budeme tam tlumačit vám říct, že teď my to víme, jak to má být, proč se to neděje. No právě, protože jsme odešli z toho přirozeného proudu jevů a prožitků a počitků těla, jo, a citů duše, jo, který doprovázejí tohleto rozevřené morfologické pole individuální duše člověk, že jo, bez ega. A co jsem hlavně chtěl, pokud jdete tou cestou toho soustředění, jo, vlastně ono to není možný bez toho, že jo. Ono jedně se to musí oběma cestama jít. Musí se jít cestou i toho, té meditace v sedu, jo. A nebo, jo, nějak se na to musí, jednou se to aspoň musí prožít, že to lze rozpustit to ego, ovšem o samotě, bacha na to. Ne v nějakém zeleném klášteře, kde byste chtěli hrát roli, jako, že to umíte, tyhle. Že jste si to zaplatili, že máte jenom 3 týdny na ten klášter, takže musíte to sáhnout toho satory. Tyhle. Sami, abyste nemuseli jako hrát žádnou roli. Jo. Budete si tu roli hrát před sebou, ještě několik let třeba budete hrát tu roli před sebou, jakože ano, já jsem ten správný. Já to dělám opravdu, jo. A pak teď se zdáte i týhletý role, až vás to nasere, ono vás musí nasrat, jo. Že tam sedíte už 4 roky a už jste na prahu osvícení a tohle všechno a hovno, ty vole. Kolikrát já jsem chodil, kolik je hodin, to ještě musím to jít na tenis, ty. Musíme to vypnout, to mě to nerušilo. Kolikrát já jsem seděl tady na mém úbřehu jezera Bodomského v 90. ne v 80. A říká jsem, nevstanu, dokud nebudou svíce. A potom jsem říkal, dobře, tak dneska ještě vstanu. Tyjo. A pak jsem šel. A zašel jsem nádherný chvíle, jo, toho přibližování se tu. Byl jsem výjimečně jak jsem obdarován osudem, že jsem teda doma měl krásnou sexy vílu s kabrioletem a pejska hnědýho španila sametovýho Anku, holku a krásný pohled na jezero a jako jsem vždycky mohl utěšit, že nejsem osvícený, protože pojedeme na víkend lyžovat do Švýcarska. Tohle to zase musí být určitě taková obrovská klika toho osudu, že jo. No ale potom se to skutečně podařilo, nebo skutečně to blbý takový, jako rozplynulo se mi to. A jedním z těch důležitých jakoby, momentů bylo, že jsem teda musel se vzdát té kontroly nad svým osudem i v tom posledním
toho strachu o to, že mi někdo dá facku, nebo že mi někdo zastřelí v této. Já nevím, proč to člověka napadne. To ego prostě začne produkovat šílený takový představy, že když tady nebudete se chránit, že když si nenajdete nějaký opravdu nepřístupný místo, jo, kde vás nikdo neví a budete mytovat, takže přijdou nějaký a naschvál vás zastřelí. Jo. To ego produkuje šílený věci. Teda. A tohle to všechno musíte se toho vzát a nakonec jsem, jako jak říkám, chodil i na schvál třeba do Stuttgartu, jezdil, teda tam jsem pracoval na kudu. A sednul jsem si tam na tu hlavní cíl, tak si představ, že by se sedli na Václaváku. Jo. A tam dosáhli toho rozpuštění. Jo. Tohle to je opravdu velká věc. Jo. Protože musíte jako jednak překonat ten vlastní super ego trip, že se vidíte zvnějšku, jak sedíte vy, jo, sám sedíte uprostřed ty šílený metropole, jo, a lidi kolem vás všichni chodí a všichni na vás koukají a vy máte prostě obrovský pocit jako egoistického hrdinství, že to dokážete. Jo. A i tohohle toho se vzdát, jo, a současně se vzdát toho, z toho strachu, že někdo přijde a dá vám facku, nebo že vás odvedou policajti, nebo že vás někdo nakopne. To jsou nářezy, jo. To jsou takové jakoby heroické výlety do oblasti toho duševního jakoby tréninku. To stačí to udělat jednou, dvakrát, že když to uděláte opravdu a podaří se to, tak vám to i sdělí tohleto, že jako se musíte vzdát toho teatrálního, jako, že to nemusíte potom dál dělat, že víte, že to je možný, dobrý, ale nemusím to prezentovat. Jako. Někteří potom tam sklouznou do toho super egoismu, dají si tam cedulku a jako lidi jim potom hází peníze. Jo. V Indii je to rozšíření naprosto normálně. Jo. Tam jsou všechny tyhle ty takzvané osvícení, jako ty sádhuové, jako vystavený, jako normálně, jo. A lidi koukají na ně a dávají jim rejži a penízky a tohleto. Kouknem na to, jestli to nahraný. To bych se nasral. Je to nahraný. Nemusím být nasranej, tyhle. Čili v těch Zenových obrazech je to potom tak, jo, že ten bejk je tam úplně od začátku, čili to řešení všeho, jo, to osedlání toho býka, jo, to rozpuštění toho vědomí, jo, je tam už od úplného začátku, ale musí se jít strašnou, jako, musí se strašně o to bojovat takzvaně, až nakonec sedí sám před tou chalupou, jo, kde dosáhl toho satory a pak už je tam jenom ten prázdný kruh, jo, pom, ale pozor na to. Pak je tam ten obrázek poslední, kdy on jede na tom bejku na tržiště zpátky, jo. To znamená, že ten bejk tam byl úplně od začátku, ale on musel přestat vidět ho jako bejka, jako ve smyslu, jako funkcionálně nějak, jo. Až budu osvícený, tak budu prostě jako mít za A, za B, za C, za D, jo, nějaký ty výhody, že jo. Až se tohohle úplně vzdá, tak se mu ta podstata toho všeho zjeví tedy ve svý, jakoby nahotě, jo. A pak mu dojde, že i ta snaha vzdát se toho ega je egoismus, jo. Pro toho přijímá, proto si uvědomí, že být člověkem znamená být jako mít ruce, nohy a mít tu kůži a mít tu hranici, jo. A tím pádem i jakoby individualitu, jo. A teďkon oni ty brahmáni nebyli tak daleko, aby měli ničeho, aby měli Klágese, aby měli moderního Fedologie a Heideggera a tohle to všechno, jo. A Merle Ponty a tohle všechno. Takže oni udělali tu chybu, nebo ne, prostě to lidstvo nebylo tak daleko, a nerozlišili mezi duševním polem a mezi egem, který tohleto duševní pole promění. Jo. Uzurpuje jako parazit. Čili všechny naše kognitivní funkce, všechny to, čeho se chceme zbavit, jo, v těch meditacích, jo, v těch osvícení, jsou vlastně proměny duševního pole. Jo.
Čili není možno se zbavit duševního pole, to byste se museli zbavit těla, to byste museli zemřít, nebo se rozpadnout. A taky to konsekventně dělali, že jo? Tyhle ty asketi, kteří se chtěli, kteří přišli nakonec v buddhismu, to je dokonce i teoreticky zdůvodněný, že pokud je tady tělo, tak je průser. To pozor na to všechny ty buddhisti, kteří by nám chtěli vyprávět o tom, že oni mají ten asijský model jako pro nás, no, tak ten musíme říct, ne, chlapče. Uvědomí si, že ten skutečný asijský buddhismus vidí to nejlepší řešení v tom, že přestaneš mít tělo. Čili je to teorie jakoby úniku ze světa a již se nenarodit. Jo. Jakmile je tam oko, tak je tady věm, jakmile je tam věm, tak je tady jako žízeň, potom věmu sršná. Jo, jakmile tady je žíněn, tak je tam přimknutí se k tomu obsahu, že jo. A už jde ten karmický řetězec, patiče samopádá, řetězec podmíněného vznikání, který se dá vystoupit je tím, že až budete procházet v bardo, někde jako po smrti, tak bude tak dobře nadupaný, že prostě nevstoupíte znovu do toho prostoru, kde budete znova inkarnovat. Jo. Tohle to ještě tam nedotáhli do konce, ještě neměli ničeho, neměli Heideggera, neměli Merleho Ponte, neměli Ludvíka Klágese hlavně a neuvědomili si, že všechny ty deriváty ega jsou takový funkcionální proměny morfologického pole duše. Jo. Proto se zbavit toho nelze, pokud žijeme, jo, a pokud chceme žít. Jo. Kde je to jenom vyhladit, jo? Kde je jenom to předmětné vnímání rozpustit v impresionismu? Jakoby, jo? V každodenním impresionismu. Sedět v kavárnách a malovat, tyva. Moné, mané a tak dále. Osobní vůli moci, to přenocňování, je rozpustit v tom řádění, jo? Unášet se backhand forehand, ty vole, oblouky na sjezdovkách, ty vole, ty pracování na záhonech, dosázení, ale všecko s radostí tím, že jako prostě se přizpůsobujeme tomu, co nás jakoby obklopuje. Jo, a nesnažíme se prosadit, nesnažíme se vyhrát. Potom mě vždycky jako nemají rádi ty tenisti, kde já prostě blbnu, jo, nebojuju o ty body, nemůžu hrát do debla, protože mi to v jistým okamžiku přijde trapný, jo, takhle se snažit, ty vám. Nemám mě rádi taky farmáři, kteří jsou protestanti a chtějí normálně dřít, jo, chtějí si vydřít to prostě to, aby byli mezi těmi 144 tisícema vyvolenýma, ty vám. Jak teď protestanti věří, ty vám. Makaj a neužívaj si toho pohybu. Jo. Jo, a to pojmové myšlení, osobní, egoistický, rozpustíme. Nemůžeme se zbavit schopnosti duše, jak si prožívat a dejme tomu pojmenovávat to prožívané. Jo. Kdyby se zbavili lidství. Jo. Ale můžeme se zbavit toho pojmového zámotku, že budeme všechno jako zavírat do pojmů, které jsou v nějaké hierarchické pyramidě, která je mimo skutečnost. My už budeme to pojmenovávat tak, jak se nám to zjevuje. A to prosím nejlepší takhle jako já s hudbou. Kdy ty jména jako jména jako akustický normálně schránky toho, co prožíváme se promísí volně se jmény jako se citoslovci tedy, že jo, ty jmény pro city, čili mezi vokály, jo. Máme to všechno už rozpuštěné,
co ještě máme, to sebevědomí samozřejmě je už rozpuštěný. To je předpoklad, jo? To je to ego, jo? To se rozpustilo do těch tónů, do těch barev, do těch forem, do těch pohybů, jo? Morfognické pole přicházející k nám se celé biosféry, z celého toho prostředí, kde jsme u jezera, že jo, nebo na kopci, nebo v chrámu někde, nebo na tenisovém hřišti, nebo na sjezdovce, nebo s vílou někde na louce. Všechny ty nás volně prostupují, protože není děravá ta planeta. Teda její duše není děravá. Je to kontinuum. Dynamické, stále se proměňující kontinuální přelévání softwarových programů, čili morfonických polí, jejich splývání a rozpouštění a odpuzování, jo, podle podobnosti a odlišnosti a rozdílnosti. Čili jakmile jsme bez ega, tak naše duševní pole okamžitě v tom plave, jako ty rytříři, jako ty kokošpanělové, jako ty myšky a kočky, a bizoni a žirafy a orlové a lvové a jako stromy na konci, že? To jsou individuální organismy. Stáváme se individuálním organismem bez ega a bez osobnosti. Že osobnost je proměna individuálního charakteru pod vlivem ega, že jo. Proto, pokud ještě to ego tam jako straší, jo, jako školník, ty jo, jako školník naší duše, a říká, tyhle tady zase se nesmí chodit, tady je zavřeno. Tak ještě jako ten školník s hrůzou hledí na to, jak se mu rozpouští prostě ta disciplína, ty vole. A proto, kluci holky, vám říkám, že ten, teď se budete divit, jo, že určitá forma toho socialismu, jo, toho takového komunitarismu, jo, je nutná pro takovýhle způsob života, protože nesmíte být pod obrovským tlakem nějakých kapitalistů, kteří vás vidí jako jenom nějakou funkci pro svůj biznis. Jo? Když se celá společnost takhle protne těma prachama, jo, a natne na žentou toho výkonu a té práce a toho úspěchu, tak je to velmi těžký. Že? Můžete se stát takovým, musíte se stát takovým tím prdlým guruem, který bude mít kostým a bude koulet očima a za toho budou platit. Proto taky se není co divit, že, pardon, musíme změnit pozici, není se co divit, že právě v těch západních kulturách, no, se objevili myslitelé, které tohleto prokoukli do posledních detailů, protože byli pod tak obrovským tlakem to udržet, jo, to svoje poznání, že uprostřed toho boje o ten kapitál. Museli odolat tomu svodu, kapitalizovat to svoje poznání. Jo. U nás v Česku, co tam děje? Tam se prostě šílí, že jo? Nemáme tu buddhistickou tradici jako přirozenou. Nemáme ten dlouhodobý vliv renesance a osvícení v tak široké vrstvě, aby se přirozeným způsobem našli tyhle ty jedinci, kteří budou z určitý jakoby vrstvy ty vyšší střední třídy při té vrstvě jako zajištěnosti se věnovat umění a bádání a hledání a mezi nimi se potom najdou ti, kteří na to přijdou. Že? Proto máme takový ty, jak se říká, takový
fanatiky, jako jo. Věrozvěsty. Oni na to přijdou, oni se k tomu přiblíží a už to je hotový, už začnou o to bojovat. A nebo máme prostě otevřený oddělení, že jo. Viz, ten můj poslední velký kontakt s českým guruismem, s panem Dvorským, že jo, s iluminátem, Parsifalem. Čili dámy a pánové, čili určitá forma společenské korektnosti a socialismu je nutná, aby široké vrstvy mohly žít v klidu, jo. Nesmí na ně mít žádný velký nároky. Právě z tohle toho širokého pole středních vrstev, které jsou v klidu, můžou vycházet potom jedinci, který mají kliku, kde všechno je vyladěné, jo. Tělo, duše, společnost, sport, zamilovanost, romantika. A pak jim ten plný pohár Dionysův, jo, prostě se tak jako naplní, že budou schopni se vzdát toho všeho, co je na to jako pojmově navěšený, že to skutečně to prožívání je vyplní. A ještě budou mít takovou moudrost, že se dokážou vyrovnat s těma svýma vlastníma průserama, že? Protože samozřejmě pokud se to ego musí vzdát i takových věcí jako rodina a pracovní úspěch a tak dále, jo? Což bohužel, bohním žel, větrům žel, sluncím žel a skutečnosti žel, je skutečnost, jo? To, že se nám to nějak jako potom zase třeba vrátí nebo nabídne, že to budeme žít s někým, kdo je na stejné rovině, jo? Nebo ve stejný hloubce, řekněme radši. Je taky možný, že jo? Ale pokud to chceme mít v tom klasickém podání, jako jo, no, tak se na tom normálně rozedře ta naše jemná duše, že jo? Takže, kluci, jo, máme toho bejka, ucholky, jedem na něm. Poslední obraz toho zenu, jo. Jede válně osvícený na tržiště zpátky. A to, no, jako já se budu vracet asi zřejmě mezi lidi zase. Až to upevním tak, že opravdu mě to nerozhodí. Zatím to mám jako v této rovině tenisový kluby a sjezdovky a kamarádi, a hory a lesy a pacienti, že jsem dělal toho fyzioterapii, tak s tím jedním tělem vždycky se dokážu vypořádat. Že jedeme na tom zpátky, jo, na tržiště a víme, cítíme, že se nemá smysl vzdávat svého těla a své duše, jo, že nebudeme se zavírat do žádných klášterů, do žádných kobek, jo, a nebudeme fanatici, jo. Nýbrž vyžehlíme, vyčistíme, prosvětlíme, osvěžíme duševní pole, jo, tím, že z něj jaksi necháme vyšumět deriváty toho ega, jo, čili osobní vůli k moci. To znamená, z ničem řečeno, že se nevzdáme se té hluboké vůle k moci, která je u něj biologisticky pojatá. To znamená, že se nevzdáme se toho, že nám tráví to dobře, že máme rádi normálně lívance nebo něco takového, anebo biodobroty, jo? Ty jahody a takové věci. Ne. I naše trávení je vůle k moci, podle ničeho. A to je dobře. Když nám to dobře tráví, toho se nezbavíme. Níž naopak. Budeme si užívat toho, jak nám chutnají ty jahody se šlehačkou, a budeme úplně v tranzu, když je budeme jíst.
Ale samozřejmě budeme připraveni taky si je pěstovat, jo. Nebudeme mlčet, jo? Nezakáme, že si jako fanatici jako mlčet, aby jsme nerozjížděli ego. My budeme básnicky hovořit. Budeme pojmenovávat volně naše nálady a city, kolik je hodin. Nebudeme se zlobit, když se vyrušíme a koukneme se, kolik je hodin, jo? Aby na náš tenisový partner nebyl naštvaný. Můj tenisový partner dneska je jeden z nejlepších, nebo snad nejlepší cyklista Německa let 70. a 80. Dietrich Thorau, se podívejte, T-H-O-R-A-U. Fanatik vůle k moci, tyhle, protože vyhrál všechny závody, které bylo možno vyhrát. Jako... A já prostě s ním hraju a užívám si to, že on sem tam jako se nechá jako obalamutit tou mojí lehkostí, že jo, tomu, jako, že mě to nezajímá, jestli vyhraju nebo nevyhraju. Takže se vracíme na ty tržiště nebo na ty tenisové hřiště, jo. A nebo nakonec v nejlepším případě i do těch domácností, do těch rodin a užíváme si to na plný pecky. A už to nechceme měnit, jo. Měníme to pouze, jak to je v těch zenových historkách, tím, že ten osvícený zenový mistr se válí po tržišti z rybáři a pije saké, jo. A tím jako dělá zen, jo. Už si to nevyčítá a nekritizuje se a netrpí nějakou gnostickou, fanatickou představu, že musí dosáhnout božího trůnu, tyjo. Že musí neustále na sobě pracovat, jo. Ale ovšem to je možný jenom potom, co 20-30 let na sobě neustále pracoval, jo. Dámy a pánové, není to jednoduchý. Kdyby to bylo jednoduché, prodávali to v supermarketu pěkně zabalený za 15 euro. Instant enlightenment, tyva. Proto nechoďte za těma guruoma, které za váma chtějí, ne vlastně jako předem zaplaťte, předem složenku, jo. To můžete už rovnou být jistí tomu, že to jsou super egoisti, va. Pokud máte chuť jim něco dát, jo, po té, co vás zaujali, jo, tak prosím, jo, to zase vám nikdo nezakazuje. Čili rozpouštíme to, jo, vracíme se na tržiště a na ty hřiště a na ty domovy. A jak vám říkám, ale to jednoduchý, protože potřebujete mít tu odhodlanost jako zemřít, že jo, v podstatě, že jo. V té určité fázi, kdy se blížíte k tomu opravdovým rozpuštěnímu toho ega, jo. Ty svý samotě, jo. Protože to ego udělá obrovský piruety jakýhokoliv druhu, aby vás přesvědčilo o tom, že jo, že je to ve vašem zájmu prostě to všeho dosáhnout toho, jo. Jakmile tam je snažení, tak je to ještě pořád ego. Je to paradoxní, že jo. Musíte se snažit, nesnažit se. A proto ten Dionysos, jo, jediná záchrana. Eros a Dionysos a Kairos. Příznivý okamžik, okouzlení krásou forem a překypující energie života, jo. To vás potom vytrhne jako Evropana z toho gnostického takového zaškrcení se, že tam někde jinde je ta pravda. Tyva. A jak to jednou prožijete, jo? To skutečné osvobození. A při plné síle, jo? A při plném prožívání té krásy přírody, jo?
tak vás to tak okouzlí, že už se toho nevzdáte. I když vás to může pěkně sejmout, když se pospustíte nějaký rádio nebo televizi, nebo to nemáte vůbec, ale když se podíváte na ty šílený zprávy ze světa, jo, tak už za to ego zase začne jako... Rozumíte, to ego je funkční porucha. Jo. To je funkční porucha morfogenického pole duše. Proto se může opět zfunkcionalizovat. Jo. Není to tak, že by se ho vyhaslo ve smyslu, že by z toho vypálili nějakou jakoby technikou, jo, a pak už by tam nebylo, jo. To by bylo možné, kdyby to byl skutečně jako ohraničený vetřelec, jo, který má nějakou svoji vlastní podstatu, jo. Ovšem to není skutečnost, skutečnost je, že to je pouze softwarový program, jo, který promění funkce vaší duše, jo. Nemá tedy vlastní substrát, nemá vlastní prostě jako energetický zdroj, jo. Proto může se znovu aktivovat to software. Proto musíte mít jako styl, jo. Musíte mít cit, musíte mít prostě vybroušenou pozornost na to, kdy se začíná ve vás zase jako vstyčovat to ego, jo. A nemůžete ho potom třeba často dát mu do držky, že jo. Jedna z těch takových zvláštních mých objevů je to svádění, jo. To svádění, to by třeba bylo na metafyzické rovině, jo. Že nakonec jako metafyzik člověk pořád přemýšlí o tom, odkud to pochází, to X, jo, to, co způsobilo v lidském rodu ten vzrod egoismu a ne ve zvířatech, jo. La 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 la, že to je nekonečný boj, tak někdy vás napadne, co kdyby ta druhá strana jako se nechla přemluvit, nechat toho prostě, dát si nohy na terasu, říct, seru na to, ty vole. Seru na to, ty vole. I kdyby to byla galaktická dimenze, tak seru na to, ty vole. To je možná přínos českých buddhistů, jo, kteří jsou jako výjimeční, jo. Protože mají toho švejka v sobě, jo. Že by dokonce mohli i vyšvejkovat toho, i toho galaktického, tu galaktickou příšeru. Mimo galaktickou, protože z jiný, a kosmickou, jak se říká, protože to prochází z jiného kosmu. Tyva. No tady už zřejmě se vám stávám nesrozumitelným. Pozorujte. Užívejte všech barev a všech forem. Nikam nepospíchejte hlavně. Nesnažte se zvítězit. Ale dejte všechno, co nejdokonaleji. Následujte svým citům a impulzům, i když je to průser. Čili vidíte krásnou holku na promenádě, okamžitě k ní a řeknou zastavit a říct, můžu vám sklonit poklonu, líbí se mi, jak krásně jdete. Jo. To je takový vítězství, jo, nad tím egem, který říká, a nad tím super egem říká, to se nedělá, to se nesmí. Někdo má třeba, někdo krásně něco umí, tak okamžitě zastavit, okamžitě chválit. Někdo je hnusnej a otravuje a je na něj nepřijde, okamžitě pryč, tyva. vůbec jako proto nebojovat. Tyva. Policie vás prostě jako sebere, protože jako vypadli jste z role nějakého normálního občana, tak se to účastníte říkat a ptát se jich a jak oni to dělají a jak je to, ukažte mi, proč se dí takhle křivě, když mě třeba vyslýchá policie, že jo, nastaní takhle s dovolením, prosím vás, mohl bych vám upozornit na to, že prostě takhle, když budete sedět dlouho,
tak si pokřívíte záda, jo? Otevřete si okna, budeme. Nebo nechcete si zacvičit nějaký čigong tady na chvíli. To je jediná vaše obrana taky. Být upřímněj jako terapeut, jo. Vidět všechny ty situace, co se s váma dějou, jako, že jste se právě jako dostali na uzavřené nebo polootevřené oddělení a že ty lidi potřebují pomoc. A přitom aspektovat, že vám dají do držky, tyve, jo? Nebo dokonce, že vás i zabijou. Možná, že tohle to bylo tajemství toho Gandhiho, že? Ahimsa, že? Nenásilí. Ale nenásilí současně veselost. Radost z toho prožívání do poslední chvíle. Jaké se praví v jedný ty zenový příběh? Se hádali se zenoví žáci, jestli jako mistr Rishi, nebo jak se jmenoval, nevím. Když ho přepadli lupiči a zavraždili ho a vraždili ho. V procesu vraždění mistra Rishi řval tento jako zabíjená veverka, jako kdyby ho na nože teda kobrali. Kličel a řval z polního srdce. A žáci říkali, jako, že jestli to jako, co teda, jako, že on ztratil ten svůj, ten zenový klid, jo. A ten jiný zemový mistr ten správně řekl, no právě, tím prokázal svoje nejvyšší osvícení, že se nebránil tomu, že má tyhle ty city a nechal je volně proudit. Až vás budou vraždit, tak kvičte jako veverky a tím zvítězíte nad egem. Tím vám končím dneska rady do života, jo? Protože se nabaštit a nechat těm svým dobrotám čas na to, aby mě okouzlovali. A potom na kolo, ty vole, sluníčko tam je, ty vole, kolem jezera ještě si pár cviků udělat a potom budu bouchat ten tenis. Ahoj. A jsou tam...